Nazdar zpátky u Týfa 2014. Tak, já jsem... Nazdar, chlapíku. Já jsem si mezi minulou a touhle epizodou dal malinkou chviličku na občerstvení. Protože já se snažím teďka nahrát malinkou várku najednou, protože vím, že v pondělí, v úterý, ani ve středu a možná ani ve čtvrtek nestihnu nahrát epizodu, takže... Kde pak seš? Takže se to snažím nahrabat dopředu, abych neměl zase žádný zbytečný pauzy. No. A my jsme teda v minulý epizodě na konci viděli nějaký chlapíky, jak jedou dolů nějakým vejtahem. A ujeli nám. Takže musíme zjistit, jak se dostat k ním dolů. Takže naším cílem je vlastně jenom sestoupit dolů tou katedrálou. Což nevypadá rozhodně nemožně. To vypadá jako realistický úkol. A všiml jsem si, že čím větší hlad mám, tak tím víc se přeřekávám. A nevím vůbec proč, ale prostě takový jsem. Čím větší hlad, tím víc přeřeku. To bylo nepříjemné překvapení, řekněme. No dobře, hele. Kruci, teď jsem to lahve akorát rozflákal, já jsem kus vola, ale to je neskutečný. Můžeme to vzít dolů nějak jinak? Kolem tohle pitomce nějak? Ne, no tam ne, no, tam je nekonečná propast leda, tak. Hele, tady je páka, já jsem ji ani prvně neviděl. Ne. No, a jsme v hajzlu. No, a je to v hajzlu všechno. Když... Já jsem si neměl rozflákat tu blbou láhev, to je ono, no. Pak to dopadá nějak takhle. To nevadí. Rozhodně mě neodhalili poprvé ani naposledy. Takže jako, s tím se nějak vypořádáme, hold. Takový je život v Týfovi. No, počkám, až on si teda zase stoupne k tomu rohu. Tak, proklouzneme se. Už jsem se lekl, že mě to zabije. No a tady je nějaká cesta po okraji nalevo. A nějaká cesta je možná i tady? Jo. Tak se mrkneme, co je tady. Jo, jasně, tam jsme byli. Tam jsem byl nahoru a tam byl ten grázel, dobře. V tom případě, co je na tom okraji teda? No jasně, no, bude no. Takže tam není cesta. Přece jen. Takže musíme vylézt nahoru, ale až si budeme jistí, že tam není chlápek. To ne. To nebylo dobrý. To bylo skoro hodně špatný. To bylo dobrý jenom o fous. Tak, zalez, kamaráde. Tak, jsem se chtěl dostat celou tu dobu. To je ono. Co s tebou? Ty spíš nebo nespíš? No ty nespíš. Kruci. Tady je ale lano nějaký. S tím by se možná dalo něco podniknout. Určitě, protože můžeme vyskočit na tuhle bednu nalevo. Jenom musí tady pan Grazloslav uhnout. Hop. Garete neser, tohle mě nedělej. Nenávidím, když mě tohle děláš! On už se otočil, ale naštěstí mě ještě neviděl. To skákání na ty lana z těch beden je příšerný v téhle hře. To je lepší. Můžu vylíz nahoru, ale tam se nikam nedostanu, takže vlastně vylíz nahoru nechci vůbec, dobře. Takže chci skočit naproti, ty ale zase docela daleko. A taky tam je chlápek. To nechci udělat, to jako... Jako můžeme to zkusit, jo, proč ne, ale... Až si budeme jistí, že se sem nedívá tady náš kámoš z pochodní. Ne. Tak otoč se, to je ono. Tak teďka to můžeme zkusit, ale jako... Ne, to mě ani nenechá. Takže tohle není cesta. Aha, on dělal obchůzky. Ale jako...
Jako jestli tohle nějak přežiju, tak to bude skurvený zázrak století. No ty vole. Běžte tamhle. No, ne. Tak on stejně půjde sem. Ty jsi zmetek, ty jsi špína. To je neskutečný. Taková drzost. Tady takhle odhalit moji zlodějinu. A mě to hodí až sem zpátky. Kruci. No, kamaráde, tak co uděláme s tebou, protože ty jsi problém. Tohle s tebou uděláme. Hováde. Tak, to je... Tam jsou zasraný pasti ještě do toho navíc, no... No, hele, takže, já jsem se asi dvakrát nebo třikrát pokoušel proplížit tamtou cestou a tam to prostě nejde, jo. Tam jich je moc, to je strašně úzká ulička a jsou tam asi dva nebo tři strážní. No, jenom teďka byly vidět samotný tři strážní. Takže tam to nepůjde, ale já jsem přišel ještě na něco. Počkám, až tenhle grázel odejde. Vlezeme na tu bednu nahoře. A hele, tam nahoře je to odsaď blbě vidět, ale před náma je trám na další lano. Takže my si můžeme dát druhý lano sem a potom tam přeskákat. Takže na nečisto si to zase zkusíme tupýma šípama. Tohle by netrefilo. To je mnohem lepší, takže šípy s lanem, tak. A hop tam s ním. Tak teďka jenom dobře skoč, Garete. Super. Trošku vešplhej, aby tě nikdo neviděl, prosím. Na druhý lano. Tak, teďka slez, ale zase tak, aby tě neviděl ten chlapík, jo? The darkness never sleeps. Neither will I. Skříň, super. Přesně to jsem chtěl. Tak, děkuji. No tam jich je zase teda hodně, ale... Ty se otočíš, co? Ty se otočíš. No, tak máme problém, Garete. To nevadí, to jako jsme ve skříni tady hnedka, takže... Tohle mě zas tolik netrápí. Okej, jestli mě chceš objevit, tak mě objev. Tady je to asi místo, na kterém mě to trápí ze všech nejmíň. Takže jako si jenom, posluš si, to je to, co se snažím říct, klidně. Počkáme teda, až projde. A teďka. Já vás okradu, jo. Rychle zalezu do té skříně, abych si to uložil. Protože předpokládám, že ten strážný se zase každou chviličkou vrátí, abych mu ještě rád ukradl ty měšce. Tak co bude? Pojď. No pojď. On nejde jaksi. I když je možný, že tam jenom prostě díl hlídkuje, že jo. Já nevím, jestli mám riskovat, abych vylez ven. On se každou chvíli vrátí určitě. Před náma je další napravo. Tak já to zkusím, jo. A čekám, že se vrátí brzo. No on tam jenom postává, zajímavý. Harry, schovali jsem věci dolů do té zatracené... Do té... Co? Schovali jsem věci dolů do té zatracené díry. Tak kruci, buď to do té zatracené díry, nebo do té zatracené díry, nepleťte mě takhle. Harry, schoval jsem věci dolů do té zatracené díry, tak daleko, jak jsem byl ještě ochotný zalézt. Nikdo v téhle zřícenině není, leda pár žebráků a ti si mě nevšímají. Pro vás si beru sebou, kdyby se náhodou divil. Potkáme se zítra na molu. A budete oba na mol, co? Zase ty opeřený bastardi. A zase, a znova, a furt, a nepřestává to. A supply lift. Looks like a way down. Do not waver, brothers. This storm washes the stain of tyrants and faithless men from our streets. Soon we will bear witness. Je to na zámek dokonce. Snad sem nepůjde ten chlápek hlídkovat znova. Snad už zůstane tam vzadu. A přece jenom půjde. No, tak tohle bude ještě taky veselá část, to jsem si možná nevybral. To nejlepší místo, jak bych to řekl, postupu. Když jako říkám, mě už ty cenosti nějak nezajímají. Takže kdyby jenom prostě prošel okolo, já bych se mohl vrátit tam venku, jak jsem skákal po těch lanách. Tak by mě to taky nevadilo, jenom prostě já nevím, já čekám v té skříně, jako on nějak neprochází, no, to je můj problém momentálně. To je to, co mě teďka trápí v životě.
To je ono, běž. Vypadni. Já chci jít tudy. Mě nezajímá, co tam máte za hovadiny. Klidně si to nechte. Jo, jasně, a tady je ta úzká ulička, kterou šlo projít strašně blbě. Využijeme příležitosti, já neodmítnu prázdnou skříň. Rychle do tmy. No, a ten výtah je tady, ale on je dole, že jo? Si ho možná budeme muset ještě nějak přivolat. A proč mě sakra neviděl? To by mě taky zajímalo. Vylez nahoru, Garete! Garete, musíš vylézt nahoru, jestli máš přežít. To bylo tak strašně profesionální, co jsem právě udělal. To byla záchrana, co? Docházejí jenom vodní šípela. Fuj. A už zase hrou moc dlouho, už zase začínám pokašlávat. Už zase začínám mít vymluvený hlas. Když ono to je jiný, já se počím ještě, co? Ono to je jiný, když člověk hraje něco multiplayer s ostatníma lidma. Protože tam mluví málo kdy, ale jak něco dělá sám, tak to je... Tak to je docela namáhavý po chvilce. Tak vzadu je ještě ten strážný, takže počkám, až ten vypadne a potom já jsem tam vzadu viděl páku. A ta předpokládám, že nám nahoru přivolá vejtah. A do hajzlu. Ty jsi takový strašný grázel. Mě tady taky ze života děláš peklo. Čekat, já se jenom musím napít, protože to začíná být fakt protivný. Stejně musím teďka čekat, než oni tam skončí. Tak jo. Můžu se kolem vás teďka nějak protáhnout rychle? Můžu. A můžu se rychle ještě protáhnout zpátky, stihnu to? Jo, super, to je to, co jsem chtěl, fantastický. Tak teď si přivoláme vejtah, že jo? Doufám. A on přijede opatrovejš, ale. Jede ten vejtah nebo nejede? Nejede, protože se nenatahují ty lana tady v tom vejtahu, ne? To by se poznalo podle toho. Jo, on je tady. Aha, on tady je další, dobře. Tak to potom jo. Tak to potom mnohý vysvětlí. Nevím, jak jste si nevšimli, že jsem právě přijel vejtah, ale dobře. Pitomci. Tak využijeme příležitosti a já se znovu napiju. Teď je na to vhodná situace, jelikož tady se asi moc dít nebude. No, to jdeme teda docela hluboko. To jdeme kurosky hluboko. Proč se zastavujeme? Aha, my se nezastavujeme, to byl jen takový menší zádrhel. Ale tam je nějaký chlapík. A blije. To ještě furt nejsme dole? No fakt, že ne? No to jsou věci. Možná by bylo chytrý zalézt za tu bednu, co? Pro případ, že před náma hnedka někdo bude. Zajímavý mě to na tom vytahování nenechá vytáhnout luk. No jak jste tohle v tomhle věku dokázali vybudovat, to netuším. Ale je to pozoruhodný. Vy máte takovou malou komunitu, co? A vypadá to, že už se blížíme dni? Možná? Ne, furt ještě ne. No to je pěkný teda. To vede do středu světa, ne tohle? Doky, exteriér. Skryté město, to máte teda zatracenou pravdu, protože tohle by nikdo v životě nikdy nenašel. No, Garete. Tenhle výtah taky není úplně nejnovější, jak tak vidím, co? Kurva. Drž se.
přeskoč na druhou stranu. Přeskoč! Ty seš kus vola. Jsem možná moc pospíchal, co? Tak pomalej zgarate tentokrát. Jestli budu muset znova jet tím výtahem. Jestli budete chtít, abych jel celou tu cestu. Ne, naštěstí ne, dobrý. Už jsem se lekl. No to ne, no. Jo, my chceme tudy, aha. Chceme tudy? Nechceme. Chceme? Ne. My chceme naproti, že jo? Ale takhle ne, Garete, jo? Takhle by to nešlo. Takhle bychom se potom nekamarádili, čeče. No, tady se... Krucinál, dobře, já už jsem to viděl hro 20krát, hele. Tady nahoru mě to nepustí. Tam není kudy vyskočit a žádný trám na šíp tam není. Tady akorát spadnu vždycky. Já musím přeskočit na tu druhou stranu nějak, ne? Že jo? Nebo co dělám špatně? Ne, to je, kdybych chtěl vylézt nahoru, ale... Něco někde dělám blbě. Na tuhle bedničku taky vylíz nejde. A tady se skočit jako není kam. Hele, já si to tady uložím, ale nebudu to brát jako quick save za epizodu, to je jenom abych nemusel koukat na tu ukázku pořád znova. No, přece jenom, hele. A přitom to dvakrát vypadalo, že to nejde. Krucinál. Dostaň se nahoru do města Jasného úsvitu. Tak jsme se dostali teďka dolů a ty už jsi zase nahoru? Ty už se ti tady zase nelíbí, Garete, nebo jako? Nebo jako co, jako? Jsi nějako vybíravej, ne? Tohle mě připomíná Skyrim a nevím proč. Asi protože hodně podobné lokace jsou ve Skyrimu, to dává smysl. Jsem přemýšlel, že udělám let's play na Skyrim. Ale problém s tou hrou je... Že je kurevsky dlouhá. Ale už jsem o tom uvažoval, no. Že bych tam naházel tak 2000 modů a... Zkoumali bychom Skyrim. Asi ne příběh. Ale jenom tak... Protože já mám vždycky jako za to. Že tyhle hry od Bethesdy, včetně Falloutu a Oblivionu tak, mají vždycky dobrý svět. Ale přímo jako ten herní obsah už potom za moc nestojí. Tím nemyslím gameplay, tím myslím přímo jako příběh a tak. Mají dobrý dialogy a tak, ale nemají moc dobrý příběh, no. Takže mě v nich vždycky akorát bavilo prohledávat a dělat všechno okolo, jenom ne příběh. Dělat prostě všechny vedlejší questy a tak, ale vyhnout se příběhu. A ne, no, jako rozhodně nic neslibuju, jenom říkám, že mě to napadlo a nejspíš někdy v budoucnu, jo, ale jako momentálně v plánu to není, že jo. Mám už předehranou jednu celou hru, kterou musím někdy nauploadovat. Teďka za chvilku vyjde nový Deus Ex, ten krátký mobilový, který chci taky hrát, ale to bude naštěstí jenom krátký. A bude samozřejmě další série XCOMu, že jo, takže to... Tam někdo běžel. Takže to budou další videa na... Bůh ví jak dlouho. Takže teďka toho bude stejně hodně. A rozjíždět Skyrim na 2000 epizod asi by teďka nebyl nejvhodnější, si myslím. Ale nejspíš někdy v budoucnu, jo. Dokumenty. Kapitola 7. Skladiště. Namontoval jsem zámek na sklad, sestro. Je nás čím dál víc a tak musíme dávat pozor na zásoby, které má úsvit k dispozici. Věřím, že otevřeš sklad jenom těm, kteří si to opravdu zaslouží. Pochválen buď Orion. Ta čokoláda? Já radši milku. My máme šplhat nahoru, že jo? Jo? Dostaň se nahoru do města Jasného úsvitu, dobře. Proč je tady takových skurvených mrtvol? Co se tady děje za bordel? No zase strážnej, kurva. Takovýho světla... Neděláte mě to lehký, neděláte mě to vůbec lehký. Já tam budu muset, protože jinou cestu nevidím, aspoň ne nějakou jednodušší. No, můžu jít sem, dobře. Co jako tady? Vůbec nic. Tady je zasraný sklo, super. No, on půjde sem, to mě netěší. Mm.
To je riskantní, to je riskantní, to bylo riskantní a nestálo to za to. Kruci. No, teď jsme zase v jeskyni a la Skyrim. S tím, že to je jediná možná cesta, jo? Tady jako když vylezu ven, tak tady prostě nikam jinam nic nevede. Takže musíme tudy, to je jasný. OK. Tak, tady to bylo potřeba přešplhat, že jo? A tady jsme vypli nějakou blbou skřínku. Někde, myslím. Jo, tady. Což asi vypne i ty pasti dole, že jo? Takže bych možná mohl jít sebrat ten bordel, co se na nich válí, když už jsem tady. Tak, děkuji ti. Ve skříni nic moc nebylo, takže to necháme bejt. Skříň necháme skříní. Vylezeme nahoru. A teďka. My jsme šli tudy, že jo? Tak půjdeme tudy. Použijeme quick save za epizodu. Protože jsem... Protože jsem dlouho neviděl žádnou skříň. Ještě, že jsem si ten quick save udělal, hnedka ho využiju. Op. No. A tady můžeme teda vlíst po nějakých blbých bednách. Kam? Nevím. Zjistíme. Je tady větší tma než v tuj druhý cestě. Což bylo tamhle, jak teď prochází ten strážný soud pochodní. My chceme jít doprava. OK. OK. To vypadá realisticky. Pokud se tomuhle chlápkovi přestane bugovat animace a vypadne. Běž. Jen běž. Přítelíčku. Tak, super. No, to by bylo. Tady je sklo, takže někde poblíž nejspíš bude grázel. Samozřejmě, už jsem jde. To mě těší. Save. Děkuji, hned se cítím o něco líp, když jsem si dole udělal quick save. Jde tohle přelíst? Ne. Jde tohle vylíst? Ne, to je trezor. Doufám, že tady nikdo nehlídkuje. Jo, ta kravina je na číselník, no. Tak jestli najdeme čísla, tak můžeme. Jestli ne, tak mě to trápit nebude. Tam zase nějaká bestie malá ťape. Katakomby, komnata. Musím se poškrábat na uchu, protože mě svědí. Tak. To je informace, kterou každý potřebuje vědět. Každý z vás. No. Kam lezeme? Někam nahoru. Kam přesně? Nevím. Proč? Nejsem si jistý. Mříž. To už jsem si jistý. Aha. Tak jo. OK. Nic jsem neviděl. Vůbec nic jsem neviděl. Vůbec nic jsem neviděl. Na to dvihneme tady bordel. Mě tyhle příšery, pokud někdo z vás hrál, připomínají ty monstra z Penumbry. Z druhý, protože v první byly jako nepřátelé jenom pse. Penumbra, Black Plague, byla dobrá hra. Changed by Aaron. I need to stop Orion quickly. To bylo těch lidí, co dělali amnížu. První amnížu, druhou ne. Druhá amníža byla kupa sraček. A bylo to moje zklamání roku 2013. No, já jsem minule zjistil, že kolem těchto pitomců se dá proplížit docela lehce. Protože oni, já nevím, jestli oni nevidějí nebo co. Ale když tam tehdy dva stáli vedle sebe, v tom blázinci, tak se to jako dalo, když člověk šel potichu. Hele, to bude takový Metal Gear tohle. Přelezeš to, Garete? Jo. Tak rychle tím otoč, hele. No, kurva. Já jsem to tušil. Že to nebude jen tak. Já už jsem svůj quick save použil, že jo, za tuhle epizodu. Hele, bastardi. Tam máte flašku. Stačí ti to, Garete?
nestačí. Kurva, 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 kurva. Kruce! Jsem to měl točit ještě trošičku. Jsem přestal moc brzo. Ale válela se tam na zemi další flaška, takže to je určitě ono. Takže je potřeba odhodit tu flašku, aby tyhle parchanti vypadly. Jo, no a nesmím se smekat kolem nich, protože oni to uslyší hnedka. A kolem těchto grazlů to prostě nefunguje, takže musíme hezky potichu. Hezky potichu a opatrně. Kéž bych si nechal quick save, jsem kus vola. A plejtoval jsem ho na blbým místě, ale co se dá teďka už dělat, to je jedno. Půjdeme na to pomalu, Gerte, jo. Just like in the asylum, they've been changed by the primal. Changed by Aaron. I need to stop Orion quickly. Tak. Ty si mě nevšimli, kamaráde. Tohle mě připomíná plížení se hnízdem upíru ve Stalkerovi. V Call of Pripyat. To už... Tahle epizoda je zajímavá. To už je asi třetí hra, o který jsem říkal, že mě tahle hra v ní něco připomněla. Skyrim, Penumbra, Stalker. Tak, já potřebuji, abyste vypadli. Všichni kurevsky vypadněte odsaď. Tady máte ještě jednu jen tak pro jistotu, jo? Tak, počkáme, až se trošku vzdálíte. To je ono, Agarete, točíme, točíme. A rychle, rychle, toč jak rychle umíš. Nikdy v životě se ještě točit rychlejc nemusel. Toč, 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 já tady mávám myší jako retard. To je ono, jdeme, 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 super. Fantastický, fuj. Hnusný moment. Tak ne no, tak ne no. Jestli se tam dole za tou bránou neudělá safe. Děkuju. Děkuju, udělá se tam safe. Když to skoro není vidět, to vypadá jako klasická plošina. Do prdele, práce se vším. Někdo se právě nechal sežehnout. Bude po tím projít vůbec? Těžko, co? Jo, půjde. Nějak. Jo, ono to je na intervaly, že jo? Jo. Takže musíme tím kolem otočit hnedka, co to přestane pálit. Budeš pálit znova? Opla! Doufám, že ne. Čekám, že jsem to teďka vypnul. Jo, vypadá to tak super, takže vylez nahoru. Ukradni bordel. Otevři dveře. Nenech se chytit. Zatím to jde dobře. Zatím to jde dobře. Ale zatím neznamená, že to tak musí být na pořád, jo. Spak je tady. Nějaká další hovadina za 17 centů. Jo, za 17 zlaťáků. Nejsem si jistý, jestli to jsou centy, nemyslím si. Op. Op. Op! Rychle, rychle op. Musíš udělat rychlý op. Super. No, co vy dva hovádi? Co s váma? Those foul creatures. I know it. I haven't seen them come up this far before. Not yet. Do you think Orion could save even the likes of them? What? There's no saving combinations. Obličej. You saw that the gate holds. Let's get back above. Běžte, běžte, přesně. Chlapek má dobrý nápad. Vypadněte odsaď, grázlové. Be ready to defend the dawn. OK, tady vůbec nic. I'm not afraid. Nic, ale hovno. Nikdo tady není. Ničeho si nevšimejte, jo. Hlídkujte se jak chcete, ale mě nechte bejt. Tady dole je další cesta. Já jsem vás trošičku podcenil, co? Koukám. To je teda veselý. Ježíš, to jsem zase tady. Jo, naštěstí už ale odcházej, to je super. To je tak strašně nefér. Ono se to nahoře, že jo, v té skříni neuložilo, protože ono zrovna byli spozornělí, když jsem tam lezel, takže...
takže proto. Rychle než se otočej, to je ono, tak to je ono, tohle je super, takhle to má být. Tak rychle do skříně, dokud nevědí, že jsem tady. Hop, teďka se to uložilo. A jdeme. Kruci, ale tady cesta dál taky není, tady jenom zase nějaká pozlacená blbost. Nahoře ty dveře nešly otevřít, že ne? Tady je nějaká skulinka. Tam možná bude naše cesta. Jo, vypadá to, že jo. To by mě potěšilo. Protože bych se nemusel starat o ty dva dementy. Takovýho světla. A zával. A světlo. Zavalený světlo. Ventil. Ventilový světlo. Tak, dolů s tím. Skříňový světlo. Skříně jsou dobrý. Skříně znamenají bezpečí. A ukázka. Budeme muset nahoru, co? To bude taky veselý, Garrett. Tanda Orion is administering his cure. Aaron's close, I know it. Kudy se tam chceš dostat, to nevím. Takovýho skla. Mě uslyšej, co? Samozřejmě, hnedka co se ho dotknu, tak prostě vědí, kde jsem. Tak s tím nesouhlasím prostě. Já si myslím, že tohle je blbost. Já už jsem to jednou říkal a řeknu to podruhé. Je to hovadina. Měl by se tam nejdřív jít podívat, než mě takhle okamžitě spatřit. To už jsem jednou viděl, hro, děkuju. Ale děkuju, že mě to chceš ukázat znova. Tak asi jenom udělám quick save. Já vím, že už jsem se jeden dělal, že jo, tak ale jenom, abych nemusel koukat na tu ukázku znova. No, tady by šlo jít nahoru, problém je, že tam je taky zasranýho světla. Možná to ale... Ne, nezasneme to. Jo, protože tam je další poletucha v kleci. Ty mě tak strašně štvou. Protože říkám, ono nikdy nejsou vidět, ale vždycky člověka chytnou. To mě asi neprojde, když tam půjdu pomalu. A? Ne, protože tam ještě do toho sklo, no. Takže tam ne, tak to zkusíme znova tím sklem na levý straně. S tím, že já po něm půjdu hezky pomalu. No za námi je ventilačka, ale proč bych do ní chtěl jít? Proto, víte, tam je překupník asi, jak to tak vypadalo podle mapky. Ale stejně jako co u překupníka, že jo, mně nic nechybí, já tam nic nutně nepotřebuju, tak ale dobře, když už jsme tady, tak tam mrkneme, no. No, tak se ukáž. No. Rád bych, no. Tady máš nějaký jídlo, najes se, kamaráde. A co mě můžeš nabídnout? Tak mě dej jeden vodní šíp, no, ať nežeru, dobře. Tak jsem si potvrdil tady moje obavy, že jsem u překupníka vůbec nic nepotřeboval, dobře? Tak, a teďka hezky pomalu přes tuhle rozsypanou blbost. To jsou teda kroky. Ty jsi teda profík, Garete. Bocha, ať nepřeklopíme nějakou z těch láhví, to nepotřebujeme zrovna teďka. Je, tady je další skříň. To je fantastický. Já tě tam vidím, ty hajzle. A já se nenechám, zapomeň. Kurva, tady zase světla. Ještě, že jsem si koupil ten vodní šíp. Ještě, že jsem ho právě minul. Ach jo. Kurva, Tomíku, co někdy děláš. Tak toliko k vodnímu šípu, který jsem si právě koupil, no, dobře. Chlápek. Poletucha. Svíčky. Pryč s nima. Kudy chceme mít? Napravo. Já bych se rád podíval tady na tu truhlu, ale já se zároveň tak trošku bojím, že tam půjde chlapík hlídkovat. Ale jsou tam svíčky a svíčky jdou zasnout. No.
Já jsem zmačoval Ečko a on jak se k ním začne přibližovat, tak to zjevně bylo moc rychlý. Takže já musím až úplně k těm svíčkám, úplně potichu. To mě taky těší, no. Aspoň třeba teďka nevyplýtvám ten vodní šíp. Zkusíme si to na nečisto radši. Jo, to vypadá dobře. No, to je ono. Já jsem kus dementa. Víte co, necháme truhlu truhlou, mě to nezajímá prostě, jako... Stejně v ní nic nebude, stejně v ní bude nějaká zatracená vojenská medaile za 30 zlatých. A co jako já s tím, no, budu mít medaile za 30 zlatých, to se teda mám. Super. Iron rusts, engines. Ani nemusím tady plýtovat vodní šíp. No, takže, teďka. My chceme jít napravo, jak jsou teďka ty dva strážní. Sklo, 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 sklo je svině. A tady vzadu stejně nic není. No je tam nějaká římsa, ale tam... Tam se stejně nikam potom dál nedostanu, takže ta římsa mě je vlastně ukradená. No, oni mají vzadu lampu. Lampy jsou špatný pro nás. Lampy jsou pro nás hodně špatný. My možná budeme muset stejně tudy. Jak je nahoře teďka před náma ten strážný, jestli se tam dá nějak dostat. A vypadá to, že možná i dá? Možná tamhle nalevo? Ne. Jo? Jo, asi jo. Jestli mě odsaď uslyší ta zasraná poletucha, tak končím. Jo, jako... Já nemyslím, jako... nevím. Já prostě sotva vteřinu, ani ne vteřinu, potom co prostě šlápnu na to sklo, tak okamžitě game over, protože se mě někdo všimnul. Jako proč? Běžte se nejdřív podívat na to sklo, a jestli tam někoho uvidíte potom, tak pak to je fér, ale jako takhle tohle nedělejte, tohle je pěkná sviňárna. No, tam vás je zase 1,5 milionu. No, takže, tady máme teda tu truhlu, tak já se do ní nakonec mrknu, proč sakra ne? Snad nikdo nejde kolem z pochodí, jinak máme problém. Snad sem nikdo nejde vůbec. Tak, co máme v té truhle? No, nějaký blbosti tam jsou, no, dobře. 17, 17. A nějaký šípe, no, jako, pff, OK, jako dobře. A všiml jsem si téhle blbosti. Otázka je, kam mě to zavede. No to bude na tu římsu, že jo, tady? Ne, ani dokonce ne, no. To není nic, co by mě zavedlo na nějaký rozumný místo. No tak se musíme nějak protáhnout kolem těch dvou blbců tam vzadu. Otázka je teďka jak, že jo, protože ještě tady ta vrána nám tady kurví život. Jo, on jeden z nich spí dokonce, no tak to je dobrý znamení. A tady další zasraná vrána, já potřebuji rychle zhasnout tu svíčku. Tak, děkuji. Musíme potichu, jo, s těma vránama to není žádná sranda, to jsou strašný bestie. Tohle nás nezavede nikam, kam chceme. Tady můžu jít nahoru. Nevšimněte si mě! Super, dobře, teď jsme v situaci. Teď máme situaci nějakou, fajn. Skoč na to lano. A skoč na druhou stranu. Děkuji ti, Garete, děkuji ti, že si tenhle skok neskurvil. Tak a tamhle vypadá, že je naše cesta nahoru, tam je nějaký okno. A já jsem doufal, že za tím rohem bude skříň. To by bylo naprosto úžasný. Ale vypadá to, že se obejdeme zatím i bez ní. Op. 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 I should go in with a plan. Well, here's one. Get inside, improvise. Hele, to je ten nejlepší plán, co si kdy měl, kamaráde. Já myslím, že dostat se dovnitř a improvizovat je nějak tak celý tvůj život, Garete. Že ty jinak ani nedokážeš fungovat. Nějaký zlatky, dobře, no. Tak jdeme dovnitř a jdeme improvizovat.
Tak mě ukáž tu tvoji improvizaci, čeječe. Today is the day we showed Baron Northcrest that people are the lifeblood of this city and are not to be ignored. Your pains and fears are soon to be at an end, friends. This is a good day. The power I gift you with here shall repel any suffering affliction that may try to claim you. Once all have been anointed, we shall share this gift to the world. Beyond these shores! Garete, Garete, blouzníš. Co s tím budeme dělat? Sebereme mák. A tady je cesta. Tyhle sekce jsou vždycky tak pomalý, jak se člověk nemůže smeknout po té zemi. No je tady mák, no, ten se dá spenížit. Aha, oni ty sochy mizí přede mnou, zajímavý, dobrý. To nevím, co je, to jsou ty úlomky, ne? Jo, jo, to jsou ty úlomky. Tady se něco děje. Jo, to je pan Orion. Já ti ukradnu tady ten, jo, na hrdelník. Garrett! What have you done? I need that. We need that! Don't you understand what I'm trying to do here? You need to stop, Orion. Stop protecting the people. Stop trying to give them a better life. You're not helping these people, you're sentencing them to death. They may feel good now, but trust me. Their bodies can't handle the primal. No! Zase ty. This one's mine. The Rat King. Picking pockets like always. I've waited a long time to see you hang, Master Thief. Well, I don't need a noose. It'll be a fucking pleasure to choke the life out of you with my bare hands. Well, it's about time.